Normálně jsme šli spát jako jindy a teď on teda obklíčil asi v 10 hodin obec, ale to vyvádění obyvatel bylo nějak až po půlnoci. Já se sestrou jsem spala, tatínek nějak slyšel pořád kroky, jak z toho, z té stráně, takhle tam z toho okraje lidi jako chodili. No a tak nějak po třetí hodině přišli taky k nám, no, prudce zabouchali na dveře, no a rychle se oblíkněte, vemte si jídlo na 3 dny sebou, půjdete do školy, no a vemte si taky ty cenné věci. No, a maminka taky, když přišli, tak říká, no jo, ale my tady máme nějaký domácí zvířata. A o to se nestaré, to se vám my sami postaráme, vojáci řekli. No, tak jsme odešli. Ženy vedly do školy v Lidicích, tam do jedné třídy nás schromažďovali. No a když jsme přišli, nás to byl kousek na tu náves ke kostelu, tam čekali 2 vojáci a ty odvedli tatínka. Přišli jsme do školy, že jo, tam byl voják, měl 2 kufry vedle sebe a no tak to sem dejte, tady ty cenné věci. Když jsme tam byli všichni, tak přijeli nákladní auta, ty nás odvezli na Kladno do té školy. To byla středa tenhle ten den, no a do pátku večer jsme tam byli.